Dneska se nacházíme na našem RTčku, jelikož vyšel Future Stars Team 2, tak se dneska otestujeme nějaké nové hráče. A konkrétně půjde o tyto hráče. Máme tady Pavla Nedvěda, Oliseho a Diakitého na POčku, jelikož jakoby Di Lorenzo už se nebavil, Kvaračky taky moc ne. No a ještě jsem v Facebooku udělal z duplikátů Claudiu Pinu a jsem na ní velice, ale velice zvědavej. Pavel Nedvěd má 4kový skill a 5kou sobou nohu, k tomu tady má tyto playstyly. Můžeme vidět, že má R1 techničnost, má tady power shot, ale ne to playstyle plus, ale normální playstyle, že to s ním budeme i tak ale zkoušet. Olise má Nerf Flow Triple, který jsem zvědavý, jak mu tam bude padat. R1 normální, přihrávku do prostoru jsem hodně zvědavej. Standardní situace a i finesu. K tomu všemu má 5kový skilly, 4kovou slabou nohu a 189 cm. A jako poslední poslal tady Diakité na PO, který tam bude vyloženě o to, aby bránil. Má playstyle plus na zachycení a má playstyle plus na skluz. Plus ještě má blok, stínování, dlouhou přidávku, přidávku do prostoru a bleskou přidávku, že jsem velice zdravý, jak to na tom pravém bejkovej bude zvládat. Nezapomeňte hodit lajkos, odběr, zvonečko, z každé vycházení videa, popisku na můj Instagram, Twitch, Herohero a my jdeme na první meč a vy mi ještě do komentářů napište, jestli máte někoho z Future Stars Teamu 2 a jak vám hraje. Na mém Herohero najdeš sniping filtry, všechno moje nastavení a spoustu dalších typů a triků, delší tutoriály na zlepšení ve hře a máš tady video, díky kterému se připojíš na náš Discord. Na Discordu máš líky na SBCčka a promokarty, jsem tam nějaký trading tip, hodnocení vašich týmů a samozřejmě spoustu dalšího. A zároveň je to nejlepší způsob, jak mě podpořit. Takže kdybys měl zájem, budu se na tebe těšit, odkaz je dole v popisku videa. První zápas před námi máme tady proti nám Ederson, Rijkaard, Alaba, Modrić, KDB, Best, Eusebio, Moukoko, Hemp. To počíval, má SBC Hemp a má Moukoko first owner, tak to bude velice solidní zápas. Tady už je ale Olise a ukaž mi to, ale jakoby ten pohyb je takový zvláštní, ale počkej, 5kový skilly, ne, škoda, že nemá trickstra, nebo má, musíme to vyzkoušet. Tady už utíká Moukoko, Moukoko dá pod sebe, věřím tomu, že to dá pod sebe, nedal, Jašin, skvělý zákrok. Ježišmarja, co jsem to udělal, Moukoko má šanci díky tomu. Já jsem to obral s tím Diakitem a potom jsem s tím Kim Min-Jaem fauloval, to ne. A hned mi dává redku, bo to ve vápně, kamarádičku, nedávej mi redku, dobrý, žlutá karta. Velká nepříjemnost, protože Eusebio v 5. minutě bude kopat penaltu a kopne jí doleva nahoru. Tak doprava nahoru. Tady už je ale náš Pavel Nedvěd, hele Pájo, tak se pojď ukázat, musíme tě otestovat, kde on tu Hemp hraje, sakra. Ale Pája Nedvěd, R1, Pavel Nedvěd, powershot, Pavel Nedvěd, 1-1, úplně zbytečně powershot, ale vyšlo to, srovnáno, dobrý kikůfek, to jsme potřebovali, Pája jede bomby. Tady už je ale opět Pavel Nedvěd, zkusíme powershot, to si pište, Pavel Nedvěd. 2-1, druhý gol Pavla Nedvěda, druhý powershot, tentokrát byl na zelenou. No a Pája, tak to jsem nečekal upřímně, že bude takovejhle goat. Mbappé, tady je Olise, wow, divný zákrok, počkej, ještě dorážka, ne, ty už jsme se dostali, ale dobrá střela, musím, překvapilo mě to. Pavel Nedvěd, těsně vedle, Olise. Zkusíme s ním trivel. Dobrá na zadní. Jo, počkej, to je Sava, já jsem si ji pletl s tou Hemp, oni vypadají skoro podobně, no hodně podobně. A tady už je ptal Pavel Nedvěd, Seedorf, že by další power shot, Diakité zboří, ano, Diakité, ještě jednou jí zboř, ano, Diakité, dobrý. Tady je Hemp, vápně nahrál skrz jesle, dobře, Kim Min-Jae odehraj to, dobře zvládnutý. Mbappé to udělal, kámo, náramně, Etočko, faul, tam byl faul na toho Eto a když to dohrál, hej, no pozor, tady je Hemp, ale kam ten Diakité, koukni na to, Diakité ji zase zbořil, ještě jde tělo, no tak on tě trošičku obehrála, ale Diakité se nedá, ano, zkušeně, docela jako načil, no a tady už opět zdrhá, Pavlík Nedvědu dá to, on mluvnul na zadní, tak to jsem nečekal, hele, tady je Eusebio a Moukoko, jak to vyřeší, Desaí to nezvládne, ale Davies se výborně vrátil, to je docela těžký zápas, ale Seedorf, tady je Olise a hele, teď on to musíme trefit, Olise, je to gol, 3-1, já jsem ani netajmoval na zelenou, bylo to nějakou oranžovo-červenou, ale i tak to skončilo v bráně, hodně pochybný zákrok od mistra Edersona, ale samozřejmě mi to vůbec nevadí, Olise, go. Ten Ederson je nemocný, co to bylo, proč je to gól? 4-1 vedeme, Olise dává druhý gól, takže 2 góly Pavel Nedvěd a 2 góly Olise. Tak s vámi, kdo z nich dá první hat-trick a vypadá to, že Pavel Nedvěd to mohl mít blíž, ale nakonec ne. Moukoko, Jašin, trošičku se mluvnul, možná to i pomohlo. No pozor, Pavel Nedvěd nebude hamounit, Olise dává hat-trick po tom, co mu Pavel Nedvěd nahrál. 5-1, tady pauzičku a tady přijde RQčko, je to tak, Olise. 3 góly, Nedvěd, 2 góly, to se mi líbí, tohle se mi líbí. Schmeichel, Saliba, Ruben Dias, Charlton, Zidane, Torres, Douglas Best, Kante, to není vůbec špatný tým. Opět dobrý tým, jak už jsem říkal, tak jako má dobrý tým skoro úplně každý. Ale Olise. Olise na zelenou, Schmeichel vyráží na roh, ale ten mě baví, Seedorf mě ale taky pořád baví, ukaž mi tu tvoji R1, ano, Seedorf, yeah. Tady je Torres, dá to pod sebe, Dalglish, výborně, Kim Min-Jae na ně vystartoval, ale ten Kim je fakt super, pokud dáte stopera, tak určitě jako doporučuji Kim Min-Jaeho, protože kamarádičci, ten je jako fakt top, Etolikom předá tady Mbappému, Mbappé uteče Diasovi, zakončí břevnu, Seedorf, Schmeichel. Zidane, tamhle už nám nabíhá Desailly. No a Kylian Mbappé může pádit sám, Saliba ho dohání, Kylian Mbappé na zelenou, konečně jdeme do vedení 1-0, Kiki Mbappé ukázal, že pořád stojí za to. Samu Eto, teď to bude těžký, jak to tady vymyslí Samu Eto, zkusí to pod sebe, zkusil, Schmeichel, ještě Mbappé, ještě Schmeichel, nakonec toho nic není. Ale Kim Min-Jae, jak co jsem vám říkal, prostě je naprosto top, má všechno, výborná hra tělem, výborná předvídavost, prostě fakt super. A tady už nám běží Olise, který samozřejmě bude, proč pravou? Pavel Nedvěd zkusí tam jednu šajtličku, těsně vedle, opět těsně vedle. Kylian Mbappé se skvěle uvolnil, jako nahráme Etovi, střelí levasonem, další břevno, hach jo. Kenny Dalglish, docela dobrý přímáček, no spíš dobrá pozice na přímák, já trošičku mluvnu a s někým půjdu na tuhle tyčku, pro jistotu radši, držím to tady, Dalglish už střílí, ještě jsem tam šel, výborně Zidane zpracoval. Kylian Mbappé opět zdrá, opět peláší, má to na svoji slabší levou. Já jsem si toho úkop, já jsem takovej trouba. Seedorf, Schmeichel sjede bomby prostě. Diakité, Olise, opět Schmeichel, ale ten chytá všechno. Seedorf, power shot s blokovaným Nedvěde potěště, Seedorfovec, ano tady je Eto, uděláme s ním, co s ním uděláme, nějakou kličku, neuděláme, Ruben Dias, ale kámo, tady kolik máme střel ten poločas? 14-1 na střely o půli. Kenny Dalglish, 1-1 srovnáno, kick-offek je na světě, druhá střela, jako proč ne, klasický zápas tady to. Olise, hele R1, ano, už je vápně, Olise, praváčkou, já jsem mu věřil, že to zvládne. Tady máme Seedorfa a vy víte, co to dělá, když to Seedorfovi skáče, ale ani teď to nedopadlo brankou. Seedorf, Zidane, tady je Mbappé, blok, ale odraz, yes, 2-1 otočeno, nebo neotočeno, ale opět jdeme do vedení, Kiki Mbapuláda. Pavel Nedvěd na Kyliana Mbappého a Mbappé pojď, a už to nějak roztrhni, ne, já jsem ještě mohl jít. Bobby Charlton, dobře Jašin. Olise, Schmeichel. Nedvěd to z jedničky poslal na Mbappého, Mbappé jde opět sám, teď už si počkám. Mbappé 3-1, tak tenhle zápas už snad skončí naším vítězstvím. Kylian Mbappé, R1 do protipojebu, Mbappé předloží Nedvědovi, ano, 4-1, pája Nedvěd. Konec zápasu, výhra 4-1, musíme dát ještě nějaký. Lloris, Van de Koulibaly, Lám, Kante, Dybala, Bruno, Martinez, Luis Figo, docela nic moc tým, ale nenechme se zmást klasicky. Olise, Mbappé se štěstím, s hodně velkým štěstím, ale bereme to, vedeme 1-0, týpek dává pauzičku, že by takhle rychle hnedka odjel. Asi ne, to bychom chtěli moc. Kylian Mbappé, další velká šance, Mbappé 2-0, Lloris šel úplně zbytečně na zem, to jsme jako museli využít, Mbappé tam měl prázdnou bránu. Olise vysunul Mbappého, Mbappé 3-0 ve 13. minutě, ale z toho Oliseho já zatím nevím, jaký jakoby mám pocity z něj. Já nevím, jestli mě hrozně baví, nebo jako jestli mě zároveň hrozně jako nebaví. Pavel Nedvěd mě ale baví a teď mi to tady může potvrdit, ale Lloris, dobrý zákrok. No pozor, Lautaro Martínez běží sám a tady Kim Min-Jae, já mu hrozně věřím. No ale věřil jsem asi až moc, 1-3 sníženo. Olise, kámo, pojď, už mi to tref, ano Olise, 4-1. Zidane, výborný Lloris. Seedorf, tady Eto, který mu docela zvlhnul jakoby střelecký prach, vysuneme ještě Seedorfa, chtěl jsem power shot, ale to bylo zbytečný. Tady to očividně nebylo offside a Lautaro Martínez běží sám, ale lobuje nás, to ne kamaráde. Dybala ještě vysouvá Neymara, Neymar, výborný Jašin, Zidane je to pryč, tak počkej tak na čilíček, ale vyvezeme to. Ano, ano, Zidane a poločas. Zidane vzduchem na Mbappého, tento sklepne pod sebe, Eto, konečně i Samuel trává gol. 5-1 pauzička od soupeře, ale asi pořád jakoby nemá v plánu odjíždět, ale jsem rád, že Eto konečně dal góla. Kylian Mbappé opět peláší sám, zkusíme lobíček, Zkusíme dobíček. Není to gól. No počkejte, mě došlo, že já bych chtěl možná vyzkoušet tu Claudiu Pinu. Ale Olis, rozluč se s gólem, že ty jdeš dolů. Proč zase pravou, kámo? Jsi levák, ne? Nedvěd, Seedorf, Piňa, finesa, gól! Tak Piňa dala góla hnedka, co přišla. 6-1. Dybala, dobrý Jašin, ještě dorážka Figo, 6-2. Máme tady přímáček a to zrovna odešel náš Olis, ale počkej, Seedorf by to mohl taky trefit, tak uvidíme. Clarence Seedorf, dobrá! Končí v bráně, 7-2, Clarence Seedorf. Davies, Claudia Piňa, R1. Kámo, co to má za dribbling, R1, no, střela nic moc, ale ten dribbling je top. Opět moje Piňa, která tu R1 má fakt jako vytříbenou, byla faulovaná, ale koukni se na to, Piňa prošla celý hřiště 8-2. Co to je? No tak počkej, jestli hraje takhle a já tam mám Olisiho, tak jakoby, kamaráde, bohužel, ty si balíš kufry. Ukaž mi to ještě jednou. Ano, R1, první uhnutí. Fuh. Kámo, jak tam prošlo mezi těma dvouma, tak to bylo insane. Claudia Piňa na zelenou, hat-trick, dámy a pánové, hat-trick, Olis končí, Claudia Piňa přichází. Kámo, hoši, co to je za kartu? Třetí pauza od soupeře, tentokrát RQ, ale Piňa, wow. Pavel Nedvěd, docela solidní, jako za 130 000, dobrý, kdyby stál třeba 250, tak už ne, a za tuhle cenu je to jakoby, jakž tak dobrý, hlavně je to prostě česká ikona, legenda, takže ho tady musím mít, mu to samozřejmě vyzkoušet a zahrát ho. Nesklamal, nenatchnul, zajímavý powershoty, dobrá R1, ale prostě nedá ti nic navíc. Olis, no, popravdě docela zklamání, pětkový skilly, vysoký, docela nemotorný, každopádně ta jeho trivela nerflie, není to tak dobrý prostě s těma trivelama, není to dobrý, což bylo vidět. V tom prvním zápasem tam padlo pár gólů, ale nějak ty střely jsou docela takový divný. Je fakt jako takový nemotorný, neobratný, vůbec to nevypadá, že by měl mít mršost 99 a stabilitu 95, to mi teda fakt absolutně vůbec nepřišlo. Takže Olis asi odejde, protože když jsem viděl Claudiu Pinu, co předvedla, tak asi Claudia Piňa tady Olis ho nahradí. Diakité jako nesklamal vůbec, zrychlení 83, rychlost 94, ale pravý back za 15 000 coinů naprosto jako top, hele. To je prostě taková ta skála, když nechceš dát overlap na něm, tak je to ideální, protože prostě on si odehraje to do zádu, dopředu po něm nic nechceš. Každopádně Claudia Piňa sice na zetku nemá úplně největší rychlost, ale tu R1, jak jsme se tam vymotali, jak jsme si pomáhali, to bylo neskutečný. Dala hat-trick, pokud se nemýlím, je to tak, dala hat-trick a jako, hele, ona má LK, tam je sice Pája Nedvěd, ale já nemám přemýšlím, to nějak vymyslím, abych ji tam hodil, protože já ji určitě zahrát chci. Každopádně ode mě to pro všechno bude všechno, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Napište mi, jakou Future Stars kartu z týmu 2 máte vy a jak vám hraje, abych se třeba inspiroval, anebo třeba jestli máte Olisiho, Nedvěda nebo Diakitého, tak jak vám hrajou, plus i názor na tu Claudiu Pinu, jestli máte mě zajímá. Popisko na moje Herohero, můj Twitch streamu, můj Instagram, můžete sledovat, lajknout fotky, cokoliv. Vidíme se opět zítra, mějte se krásně, čau.